Vítejte u tohoto krátkého video představení. Řeč bude o konzervaci výdřevy studny sacharózou. V roce 2016 proběhl archeologický výzkum Masarykova muzea v Hodoníně v obci Josefov. Byla zde nalezena výdřeva studny ze 17. století. Výdřeva vykrývala plochu o rozměru 2x2x1 metr a sestává se ze hlavního trámového kříže a 16 desek. Trámový kříž sestává z dvou trámů, z nichž jeden trám má rozměr 2,5 metru s průměrem nařezu 20 x 18 cm a druhý trám má délku 2,7 metru a průměrem nařezu 18 x 20 cm. Jednotlivé desky mají potom délku proměnlivou podle toho, v jakém stavu byly nalezeny. Z nich lze říci, že ty v lepší kondici mají délku 170 cm, na ozub je potom délka 120 cm, síla nebo šíře těch prken je od 20 do 30 cm a tloušťka 5 cm. Celkově byly nalezeny 3 vrstvy těch prken v té výdřevě, z nichž zase lze říci, že ty nižší vrstvy byly v lepším stavu, ty horní vrstvy potom v stavu horším. Materiál výdřevy je dub a dle dendrochronologických zkoušek byla zjištěna datace rok 1680. Vzhledem k rozměrům a celistvosti nálezu bylo rozhodnuto jej konzervovat své pomocí. Při konzervaci rozměrných objektů vodou nasyceného dřeva se nejčastěji používají metody založené na náhradě vody tuhou látkou, jako jsou například polyetylglykody PEG a nebo právě sacharóza. Nakonec byla zvolena právě konzervace sacharózou, a to jak z hlediska ceny, tak dostupnosti. Nevýhodou této metody je samozřejmě ta náchylnost té lázně k napadení různými mikroorganismy. Proces probíhal ve 2 hlavních vanách, jak jsme je nazvali. Z nich jsme měli jednu větší, té jsme říkali hlavní. Ta měla rozměr 295 x 195 x 30 cm a celý ten hlavní proces máčení v ní probíhal. Druhá vana, té jsme říkali vana malá nebo pomocná, měla rozměr 280 x 60 x 30 cm a právě byla použitá především na ty pomocné práce, jako například omývání těch jednotlivých prken a trámů. Nyní už ale přistupme k samotnému procesu konzervace. Celý proces započal v listopadu roku 2016. Prkna i trámy jsme nejdříve omyli pouze vodou. Následně byly máčeny po dobu 5 měsíců v dezinfekční lázni. Jednalo se o lázeň 1% ajatinu. V dubnu 2017 byly desky a trámy extrahovány z dezinfekční lázně. Následně byla vytvořena lázeň konzervační. Jejími složkami byla voda, cukr a kyselina boritá jako biocid. V průběhu konzervačního procesu máčení v sacharóze, který trval až do května roku 2018, bylo třeba průběžně lázeň kontrolovat. Zvyšovat koncentraci a poradit si s mnoha faktory, se kterými jsme se potýkali. Například rozpustnost cukrů, difúze, odpad lázně, úniky a tak podobně. Kontroly probíhaly v pravidelných intervalech a zaznamenávala se koncentrace lázně, teplota, relativní vlhkost prostředí a vše, co se do lázně přidávalo za účelem zvyšování koncentrace. Během této doby jsme byli nuceni vylepšit samotnou vanu v důsledku například úniků. Bylo také nutné cukr rozpouštět v sudech mimo lázeň a do samotné lázně přilévat až samotný sirup, jak jsme jej nazvali. Ke konci procesu máčení v sacharóze jsme docílili koncentrace 65% a lázeň již byla velmi podobná medu. Následovala extrakce, omývání a pozvolné sušení na roštech. Od května roku 2018 až do dubna roku 2020
probíhal proces pozvolného vysychání. Bylo nutné prkna i trámy pravidelně kontrolovat a vyloučit tak biologické napadení. Koncem roku 2020 byly trámy i prkna převezeny do Vlastivědného muzea Kyjov. Zde probíhala finální fixace povrchu a kompletace výdřevy. K fixaci povrchu byl po konzultaci s Technickým muzeem v Brně zvolen včelí vosk. Nyní je výdřeva sestavená v exteriérovém zastřešeném depozitáři ve Vlastivědném muzeu Kyjov. Nakonec bych ještě rád zmínil proces digitalizace. Nálezový stav byl velmi dobře zdokumentován již na místě archeologem, ať už fotograficky nebo videem. Na základě těchto podkladů tedy bylo možné vytvořit jak animaci, tak 3D objekt nálezového stavu. Vše posloužilo k usnadnění finální kompletace a dosud slouží jako pomocný materiál ilustrující nálezový stav a také pokročilé možnosti v digitalizaci, které máme nyní k dispozici. Jako úvod k tomuto tématu je to ode mě vše a děkuji za pozornost.